Velkým snem rodiny Bartoníkovi z Mikulčic bylo uspořádat na unikátním prostoru Slovanského hradiště akci s kulturním a vinařským přesahem. Tak vznikli Vinaři na hradišti, kteří se mohou pochlubit pestrým programem napříč hudebními žánry a bohatou gastronomickou i vinařskou nabídkou. Je to druhý ročník, vlastně první ročník se konal v loni ve stejném termínu na Husa, jak já říkám. Dneska vlastně je to, dá se říct, taky 10-hodinový moderovaný multikulturní program, kde z začátku vystoupí děti tady z místní vlastně hudebního kurzu, poté vlastně mažoretky z Moravské Nové Vsi, cymbálová muzika Slovenců Ocičkových, která právě teď hraje pohromadě s folklorním souborem Pohárek a Hrozen z Velkých Bílovic. No a potom vlastně v podvečer tady začne takový, bych řekl, už spíše hudební program, kde vystoupí šanzonová zpěvačka Anabel, taneční skupina Black and White z Hronína a večer vlastně zpestří vystoupení, živé vystoupení Petra Bende s celou kapelou. Tato akce je zejména o víně. Jaký jsou tu vinaři? Najdeme zde místní vinaře nebo i z okolí? Máme vlastně za mnou, dá se říct, 9 vinařství z Moravy, jedno vinařství z Čech, pan Kraus. Potom tady máme 2 slovenské vinařství, 1 rakouské z Poisdorfu, pak tady máme vlastně slovinské vína, bulharské a něco i z chorvatských vín je tady. Hosté tu měli opravdu pestrý výběr z mnoha odrůd z různých koutů nejen České republiky. Ochutnat zde mimo jiné mohli vína Alojze Masaryka, který se vinaření věnuje od malička a na profesionální úrovni od 70. let. Ježiš, my vyrábíme těch 30 až 45 druhů vína, ale jsou ze Skalice, to znamená, že u nás je Frankovka. Takže my už keď sedíme a pijeme, tak Frankovku. To je naše také starecké mléko. Takže půda ve Skalici dává nejvíce červenému vínu? Ano, tam se nic nepěstoval, len Frankovka, tak 5-10% Portugalu. Bílé, Skaličané ani nepovažovali za víno. Vždycky já nejsem ze Skalice, já jsem z Radimova, to je 17 km od Skalice, odkud predky prezidenta Masaryka pocházají jináč. A tak já, keď jsem začal robit ve Skalici, donesl jsem jim bílé, povídali, že daj nám víno, oni bývají nepožívají za víno, takže ve Skalici furt červené a Frankovka. My jsme malé rodinné vinařství z Čejkovic, z Velkopavlovické podoblasti. Zabýváme se přívlastkovými víny a nabízíme tady dnes bílé vína, rosé víno a taky 3 červené vína, Dorfender, Cabernet Sauvignon a docela dobře prodejný Rubinet, což je polosladké červené víno. Hlavně na to slyší holky a dámy, což je logické, protože všichni zákazníci nebo hosté nejsou úplně zde prostě prosušení, takže někteří mají rádi polosladký, polosuchý vína. Jak byste tuto akci zhodnotil? Tak to jsme tady poprvé na této akci Vinaři na hradišti a je to velmi pěkná akce, hostů je tady poměrně dost a moc se nám tady líbí a to se teprve tato akce rozjíždí. Jaké odrůdě se v Mikulčicích nejvíce daří? Tak Mikulčice patří hlavně do vídeňské pánve, takže jsou tady hnízdo písčité půdy, takže s klasickým těm veltlínům, millerkám, chardonnay. Zajímavé jsou tady sauvignony i červené. Neřekl bych, že tady je úplně vyhlášená nějaká odrůda. Píš takový ten klasický mix. A o jaké víno je dneska největší zájem? No, lidi se zajímají, máme víno i z akátového dřeva, protože jsem zdědil po předcích akátový les, rostly na písčité půdě, tak jsme si nechali skácet stromy přímo od bednáře, vybral si stromy v lese, nechali jsme to dřevo přirozeně zrát, schnout 3 roky a zajímají právě snoubení vína, máme třeba Riesling rýnský, rulanské, šedé, na akátovém sudu a tak to je zajímá. Na své si přišli nejen milovníci vína, ale také dobré hudby. A to nejen té folklorní, ale i šansonů a popových melodií. Moi je suis la tienne.
et toi tu es le mien. Près de moi mais tellement loin, tu restes dans mon cœur. Je chante la chanson des sirènes, perdu dans l'océan dévotion, tout pour toi mon prince aux yeux bleus. Jak se vám tady zatím líbí na akci? Zatím se nám moc líbí. Pide, co je, je taky. Teď čekáme na párky. Zatím dobré. Výborné. Tady na Mikulčicích se nebyl snad od základní školy, takže spokojenost. Krásně. Krásně to tady jako se tady pozvedlo. Byli jsme na rozhledně dokonce. I na prohlídce. Jo, moc se nám to líbí. Vy jste sem přijeli konkrétně za touhle akcí, nebo tady trávíte dovolenou na Moravě? My jsme sem přijeli na státní svátky a přijeli jsme, protože tady bude víc akcí. A tahle je jedna z nich a jsme úplně spokojení, že jsme tady.